Takže lidi, právě jsme v té nemocnici a zatím docela v pohodě, ty vole, ale máme strach jako vado. Thank you.
píči. Jsme našli místo, kde se vlastně někdo oběsil a jsou tady krvavý otisky rukou na zdi a to, to je mega. A jsem bude posraný, koukejte na to lidi. Koukejte na to. A tady, thank you.
vole. Ty vole, hej, tak to bylo libový, kurva. A má tady, a tady rychle, tady chodí, tady jezdí často. Pojďme. Takže ve Vále jsme živí. Nic se nestalo, ještě tam je prosím, nějaký temný budky tady kolem. Ale jako bylo to na mále. Jinak ty moje průzkumáky jsou trošku jiné, než ty jako tradiční, kdy se prostě mluví nás takový, protože my přece jenom jsme čtyři, jsme děcka, že jo, tak co bychom zmohli, kdyby jako se nás někdo tomhle všimnul, že jo, takže radši šeptat. A myslím, že Urbex je hlavně jako o tomhle. Pojď. Už jsme to obešli celý. Tady je budova. Kterou zničili ty výtvy. Je normální.